Milé studentky, milí studenti, jmenuji se Ivana Vlková a na teologické fakultě vyučuji starozákonní literaturu a hebrejštinu. Čeká vás se mnou kurz, který je nazván Prorocká a mudroslovná literatura Starého zákona. O jaké biblické knihy se jedná, když mluvíme o prorocích a o mudrosloví? Řeknu vám svoji vlastní zkušenost. Zde mám v ruce Bibli a možná každý z vás, když se podívá na stránky, na hřbet své Bible, tak možná uvidí, že novozákonní část je poněkud ušmudlaná, nový zákon čteme častěji, zatímco starozákonní část je bělejší. A v té starozákonní části, kdybyste se podívali dobře, možná objevíte jeden velice bílý pruh. A to jsou proroci. Případně někdy i mudroslovná literatura. Proč proroci? Proč je nečteme? Vypadá tato literatura na první pohled velice chaoticky, je nepřehledná, možná nás ani nepovzbudí, najdeme tam samé bu, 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 bu. Jeden autor kdysi shrnul prorockou literaturu tímto. Nejdřív to bude hodně špatné a pak to bude mnohem lepší. To je silné zjednodušení. Prorockých knih je v Bibli celkem hodně, ale každá z nich je něčím specifická. Já si představuji, že po překonání tohoto kurzu a všech nástrah, které vás při studiu čekají, pro vás jedna či druhá prorocká kniha nebude totéž. O každé z nich budete vědět něco specifického. Nebude to džungle. A totéž platí o mudroslovné literatuře Starého zákona. Představuji si, že po prostudování tohoto kurzu budete přesně vědět, čím se od sebe liší kniha moudrosti, kniha přísloví, kniha Sirachovcova. A byla bych ráda, aby časem ty stránky vaší Bible, které jsou věnované prorocké literatuře a mudroslovné, byly tak ušmudlané, jako jsou ty u Bible, kterou držím v ruce já.